Takže čau lidi, moje jméno je Rasaurus 03 a dneska jsem tady s kým jiným než s... Se Sauronem. Pozdrav. Ahoj. A dneska si Ahoj. zahrajeme hru Mini Ani na Webplay. A kdo tady mlátí? Tou kovadlinou. No a kdo tady pustil tohle? Co to sakra je? Já to video v tomhle tom jako uvádět nebudu. No, dobře, budu muset. Takže Mini Ani je minihra. Hele, tady se má 4 no. Mini Ani je minihra. Vlastně Annihilation, což asi každý zná. Akorát, tady si můžete, akorát je to trošku vylepšený. Můžete si tu například, jsem teď zjistil, proč vlastně těžím tady to, ten cobblestone, ale tady no, můžete si tu, ta hudba je hrozná. Zastavte to někdo, musíme to najít a zničit. Tak může se Bo já nevím, kde to kdo vzal. enchantovat na 30 levelů a vždycky vám to ubere jenom asi 3 levely. A potřebujete na to ten lapis, který tam myslím je. No a jsou tady různý kity, který já si dovolit nemůžu, protože... Hej, tady mlátí budou s tou kovadlinou mlátit ještě hodně dlouho. Já mu ji vezmu. Já bych se přidal, tak teda tuhle minihru hraju poprvé. Takže budu rád, když mi někdy řekne tady pan Jurasaurus nějakou třeba dobrou radu. No, já tu minihru Ale hraju asi... o podruhý. Jo, ale tak jako asi očekávám, že to je takový normální jako Ani, víceméně. Jenom vidím, že je to taková menší mapa. To prostě trošku upravený. A myslím, že normálně Annihilation má 75, ne? Nexus. Jop. Jo, takže... No to je asi, aby se to díl hrálo, protože očividně to bude asi takový kratší. No jako... a... Nejsou... No, takový menší. Je takový jakoby tady asi menší, takže těch 100 bodů tam zřejmě tedy velmi pravděpodobně proto, aby se vlastně ta hra líp užila. Aby si všichni líp užili, protože... sice je to mini Ani, ale když je to mini Ani, tak kdyby jsem dal, já nevím, třeba 20 bodů u Nexu, tak zase tím pádem, když je to mini, tak se to mnohem jakoby rychleji sničí. Je to takový rychlejší, no. Takže tím to asi bude. A já vám musím hrozně poděkovat za 7 odběratel, co jsme dosáhli. Ano, zní to trošku jako takový klišé, ale ano. 7 odběratel za jedno video, o to jde. No právě. Nevím, jestli tam máme nějaký lajky. Myslím, že nějaký asi 3 tam jsou, nebo 4. Ano, a žádný dislike. No, za to ne, jo, možná jeden tam je, ale nevím. Podíváš se, když Já, tak? možná potom. Jo, dobře. Je ta Pets End. Jo, je. Jo, je, no. No, takže... Někdo to je, pomoc. Zbytek... Máme Zbytek... My do něj nemůžeme sekat vůbec. Co udělá ten portál? Může si v něm změnit klasu. A zbytek uvidíte asi při hře. Takže abych... Ty pěkně, ten zelený on běhnul do toho portálu, to asi hned portál domů. Aha. To je docela dobrá taktika, i když je to takový trošku... Zmiňácký. A když tak do komentářů můžete napsat, z jaký minihry, nebo prostě z čeho byste chtěli další video. Můžeme natočit skoro cokoliv, co si tam napíšete. Skoro cokoliv zase ne, ale jako dokážeme splnit docela dost věcí. Když si tu hru nebudeme muset kupovat, stačí někde stáhnout, klidně ji natočíme. Ano, přesně moje slova. Po případě, když tak můžete na Facebook poslat nějaký ty, jak se tomu říká, jo, mapy. Ty by asi natočil, co se Sauron, protože mě mapy vůbec nejdou. nebo když tak pošlete multiplayerový, ať vidíte, jak se Jurasaurus trápí. No, a hlavně, ať to není parkour. Jo, hlavně pošlete parkour, protože tam jde. Ne. Takže
prostě parkour úplně nejlepší bude, když pošlete, protože parkour je prostě úplně nejlepší. Tady mu dal někdo irony, hodně ironu. Kdybyste se nás poslali na cokoliv zeptat, od toho máme Facebook, který je v popisku. Ano. A hrajeme na serveru, který se jmenuje Queplay. IP bude Asi taky v popisku, pokud na to zase nezapomenu. Jo. Proč nemůžu vyhodit ten krumpáč? Už nechci, Tak já si nakonec. budu vypalovat irony, budu se enchantovat meč, no level 30. Teď víš, že krumpa, nebo jako základní ty krumpáče musíš vyhodit z toho. Jak jsem říkal? Z inventáře. Baru. Ne, jako z hotbaru, že nemůžeš z inventáře. Sharp 4. Sharp 4 a Breaking 3. Ty jsi svině. Já se mám. Počkej, cože tam máš? Sharp 4 a Breaking 3. Ok, tak asi to dělá taky 30 levelů. A kolik ti zbylo levelů? 27. Ok. Takže, když tak ještě dole jsou dole a je tam toho víc. Já si ještě tady udělám další 30 na chestplate. To zase to teda přidává podle mě ty levely o něco pomalejc. Jako než na normálním Any. Aha, tak já to jdu těžit na goldy. Počkej, my nejsme zelený! My nejsme zelený! To nejsme. Že tam byla nějaká schůzka zelených. Co by mě zajímalo, jestli jakoby třeba povolený běhat do toho portálu těch jiných jako týmů. Je, to dělá hrozně hráčů. No já vím, mě to přijde takový jako... Ne úplnej podvod, ale je to takový... Já nevím, jestli jako jsem mám Sharp 4, jo, mám Sharp 4, ale nevím, jestli zvládnu zabít 2 zelený, který na mě chtějí skočit kamikaze. Tady má někdo i fire. Hop, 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 hop. Ty je to docela dlouhý natěžit těch 30 levelů. Já mám už 30, já už mám skoro druhou 30. A mám jí přesně teď. Takže si jdu udělat chestplate na 30. A pak už vás z toho nudného těžení už vás nechám. A jdu zahrát kovadlinou. Ne, nebudu zahrávat kovadlinou, protože to je hrozný. Počkej, kde jsi vzal Anvilku? Nebo tam jako... Nějaký hráč si ji tam pokládal, tak jsem ho ji vykopal. Protection 4. Ty jsi svině. A Breaking 3 Protection 4. Ano, a tady pak lidi říkají, že prej mám štěstí na enchanty, samozřejmě neříkám, že jako ty, co se koukají na YouTube, ale hodně lidí říká, jako třeba tady pan Mr. Jurasaurus, že prej mám hrozný štěstí na enchanty, jako při minulým Annihilation, co jsme vůbec netočili. A... Jo, tak jako když jemu, jako to prostě není ani normální, co mu tam padalo. No, a jemu padlo asi 5krát ze sebou Smite 4. Aha. Takže jako, chápu, že to nemuselo být. Bojuje, já jako vůbec nevím kde. Proč mám okay. Už konečně budu mít tu další 30. Aha, já myslel, že to je nějaký protihráč. Co to sakra je? Co pak? Já nevím, tady furt slyším boje. Nevím. Co sakra je? Ne. A vykradl jsem tu čestku. Oh yeah. Ne, chestplate už mám. Hop. No, slyšíš to taky? Jo. Tak tady někde prostě někdo je. To už jsem taky zjistil.
A tak, co se Sauron objevil, že tu někdo je. Co chceš? Co chceš? Nezajímáš mě? Tak. A zase! A tahá, on je tady týpek. A chce týmovat. Oh je. Kde je střed? Hádej, co mám. Meč? Ne, krumpáč. Dobře, meč mám taky, ale to, mám Sharp 4 taky. Na středě je přemnoženo greenů. Ono je celkem v té hře docela, no není přemnoženo greenů. Ale teď jsem teda viděla jako za celou hru jenom greeny. Nebo ještě jsem neviděla ready vůbec. A já viděl žlutý. No, ty já ještě ne, teda jako, ty mi ještě jako unikly. Dobře. Ne, ale jako vážně. Nastavím menší ty čanky. Nevím, o co se snažil týpek. Sice jsem ho jenom dodělal a docela jsem ho vyžral, ale... Dávaj si tady nějaký killy za to, teda killy. Dávaj si tady nějaký věci za... Ne, hej, jako... ten týpek už to zase pustil a já... Ne. To jo, vypni. já mám to CDčko a už ho nedám. Nedám ho. Ho prostě vyhoď do vojdu. A vykopu ten jukebox. Nebo co to je? Jo. Kde tu kdo bojuje? To je furt On po mně hází sněhový koule. Okay. Jo, tak mám full protect. Každopádně jako já už bych po dlouhém vyzbrojování už by se možná někam i jako šel. Já jsem na středě a ten týpek po mně furt bude házet ty sněhový koule. Aha. Jako já My jsme, ať si dělá co chce, ale já to dopustit na střed. Na nás tady furt nabíhají nějaký. Každopádně... Já jsem zabil Greena a měl nějaký docela dobrý meč, protože mi docela dost bral a ukradl ho red. Dobrá hudba tu je, co? Já nic neslyším. Ne, já jsem ji tady pustil. Ne, já tady nic neslyším. Jo, tady někdo docela dost bere lukem. Je tady zatím crafting tablem je jukebox. Moment, to test tady tak CDčko. zalezu a dám si mínčanku, protože... Já jsem si taky musel dát míň. Protože to mám docela teďka jako zalevovaný. Jo, v pohodě. To je dobrá hudba náhodou. Jo, to vůbec neslyším. Boty? Co na nich Fire je? Protection 1. Tak to nechci. Tam jsou tady nějaký meč. Beru. Když řekl bych, že... Ne, já se týče se další anvilka. A vedle ní je další anvilka. Anvilky beru do svého majitelství. Wow, já jsem našel nějaký meč, co má Fire 2. Až ti něco Je jiného. to spojit. Bacha, jdou tam greeni. K nám? Jo. Co to je? Nějak zabíjel. Je na něm, počkej, ti řeknu hned, oni jsou na něm asi 4 enchanty. Je tam Smite 3, Unbreaking 3, aha, tak Knockback 2 a Fire Aspect tam. 1. OK, tak mám s Fire Aspectem a s Knockbackem. I když on ten Knockback se někdy trošku nevyplatí, protože ho odkopnu a on zjistí prostě, že on má Sharp 4 a Fire, tak to prostě jako musím utíct. A on uteče, když ho odkopnem. Jo, Okay. tady hraje ta hudba. Jo, ale... Au. Ne! Já jsem umřel. Byl jsi tam?
Kde? Na středě. Jo. A mě tam šly 2 nebo 3 greeny. Nebo 2 greeny plus ještě někdo. OK, tak já tady se budu snažit běhat s tímhle. To je moje dobře udělaný Pojď, já budu rushovat. páje, jak se jedí ty pumpkin páje. Jo. Já nenávidím, když se se mnou když se spiknou, nebo respektive spiknou, no když se proti mně spiknou 2 z jiného týmu. Jako třeba teďka proti jeden green a jeden red. Ne, já to musím odkopat, to je fakt hrozný, jak to tady hraje. OK, takže udělám si botičky. Jim to dám hrát, já jim to schovám někdy k ironům. Počkej, takže vlastně budeme hubit tým tím, že tam dáme tu hudbu. Ten je dobrý nápad. Jau? Na mě naběhnul týpek, až na to, že mám sharp 4. No to já měl taky, že jo? Ale tam byl full leather. Aha, tak já jsem tam měl full iron plus full leather, ale s nějakým iron mečem. Ježiši, mně chybí ještě taková troška a budu si enchantovat na další 30 meč. Podle toho, tak co na ní jdu na bude, střed. jinak se enchantnuty třeba i kalhoty nabojí, nebo tak něco. Já tu hudbu slyším až sem po těch ironů. No já teďka taky už slyším. A Slyším na to já už nevím, kam jsem to schoval. Jo, to si spojím. Tady jsou něčí věci. Mám Sharpness 4, Unbreaking 3, Knockback 2, Fire Aspect 2. OK. Ne, já jsem teďka chtěl dát ten... Slyšíš to tam, ne? Ano. Teď ukážu, kde to je, jo. Tady. Zbavím toho. OK. Zbavíme se té hry jednou provždy. No, konečně to přestalo hrát, to byla jak nějaká úkolíbovka. Ne, to ani nejde nazvat úkolebovka, to bylo vysloveně hrozný. To bylo to ale furt lepší než tamto. Počkej, ne, já mám nápad, já naběhnu k nějakému týmu a schovám mu tam do dolů. Víš co, tak tam jo. přijde ten týpek s tím mixrem, je, hele, Jupak. Jo no. Ježiš, já jsem normálně spadnul do lávy. Ne, tam není láva vůbec. To je divný, my tady jsme, jo, počkej, tady ještě na rajon. Mám lagy. Nehodíš mi něco? Je, tady někdo je? Nehodíš mi něco, ne? On se otočil na mě, začal na mě mířit a pak vystřelil nahoru nade mě. Tam byl nějaký týpek. Já myslel, že si říkal, nehodíš mi něco a on na tebe začal mířit a hodil ti něco. To je super troj těma koulema. Horší je to, když začnou trolit oni tebe. Tak pojď. Ne, zase, proč? Proč na ně nabíjám, když jsou ve dvou? A nebo já se na ní nenabij. Dostal jsem 5 coinů za 5 minut odehraných ve hře. Já taky, tak dík, no nic moc jakože. Jako mohlo to být lepší, hele. Co? Mě tady naházal věci, ale docela špatný. Ok, mám meč z looting 1, to je prostě nejlepší. Mega dobrý meč. Na mě, když někdo to naběhne, tak ho zapálím, uberu mu a zahodím ho. A ještě se mi ten meč nepoškodí. Takže já jsem prostě vybavený. Ok, tak já zkusím naběhnout jako na střed nějak a zkusím si najít nějaký dia. Já teď kopu 30 na diameč. Já se vůbec ještě podívám, jestli se mi to 30 kopat vyplatí, jestli se mi nevyplatí.
Musíš počkat chvíli. A tak tady, ne, tady nějaká Škoda. Knockback 2, tak já to risknu. Tam pak ten Knockback 2 na tu 30. To by mohlo být i Sharpness. Ne, fuj, tady nějaký modrý ve full dia. Fuj. No, zabij ho. No jo, teď se bojíš, viď? Oh. Tady je nějaký full dia, nebo co jsi říkal? No, modrý. Zabij ho. No, už se bojíš, co, viď? Hej, mně přijde, že Tak víš co? Přijde, že tady na nás furt koukají greeni. Jo, to mě taky. To mně přijde, že na nás koukají skoro všichni. A u tady někdo je. Mně přijde, že na nás koukají diváci, který vůbec možná ani oni nekoukají. Jo, ten má někdo hodně dobrý meč. Předpokládám, že to je ten tvůj. No, já jsem měl potom Fire 2, Knockback 2, No, tak to byl Smite ten 4 týpek. Tak a Sharp 4. To byl ten týpek. Ne, jau. On mi dal hrozný hit, zapálil mě a odhodil mě. No, Měrika taky na středě. A jo, a tebe zabil zelenej s tím mečem? Nevím, podívej se do mě klidně. Já nevím, kdo mě zabil, jako jsem tam jako jsem utíkal, takže. Fuj, já se bral bordel. O, skera. O, lopata. Ani jedno nemám. Dík. Jo, já mám protect 2. OK, takže počkat. Ještě si tady já si udělám krumpík. Já přemýšlím, že půjdu ráž. Ono většinou, jak jsem umřel s těma dobrýma věcma, tak teďka jako mě se to nechce těžit celý znova. Takže já radši budu trucovat a půjdu ráž. Dej se tady pokládat irony, ne, nedaj. Ježíš, mě nezbyl jeden iron. Jo, tady mám ještě 40. Tam někdo píše, já mám Sharp 4, tak jsem mu napsal, já taky. Takže jsi teda dobrý, tyjo, na této minihře. Já vím. A mě tlačí sluchátka. OK, takže nechceš jít ráž? Pochybuju, že někdo z vás volá přes 2 sluchátka. Já myslím, že někdo ano. Třeba já. Jo, třeba ty. A nikoho jiného neznám. Nechceš jít třeba na green? Ne, dělám si 30. Což nevím, jestli zrovna diváky baví, ale pochybuji. Takže zatím můžeš něco povídat, protože já už nevím co. Ne, taky ne. Dobře, tak já zkusím ten rush na to. Počkej. Ježíš, já jsem taky yellow. My tady yellow jsme u greenu. Tam přijď. Kašlu na 30. No já už ji mám. A sakra, já vlastně někde je Nexus. Ne! Bane of Atroports 4 Jo. a Breaking... Mám tam. Jo. Bane of Atroports 4, Unbreaking 3, Knockback 2 a Looting 2. Oh yeah. Jo. To se hrozně vyplatilo. Bán. Nedáš mi nemáš nějaký mečík třeba navíc? No. OK, tak já se znovu udělám zase věci. Já jsem si předtím natěžil docela dost ironu, takže... Já mám sněhový koule. Jo. Tady Adam někoho zabil, tak ho zakouluju. OK. Zakouluju. Dun. To znělo trošku jak hraní na kovadlinu. Nechceš věci? Jaký, dej. Jaký, dej. To. Hodík. To.
Ne, to stačí, jo, v pohodě. Tohle, OK, knockback. Kasal takhle. Počkej, já se ještě natěžím Jo, ten se sněhový hodí na koule. rush knock. Cože? Že se hodí na rush knockback. Já se natěžím sněhový koule, ty se hodí. Počkej, jo, dobrý, my jsme žlutý. Takže... Nějaký diamanty jsou tu pro mě? Já nevím vůbec jako kde mám ty diamanty hledat. Hele, tady je To jsou diamant. všichni. No právě. Jakože v takových těch věcích divných, co tam jsou. Ježiš, to celá ta mapa je taková docela divná. Ale jo, tak docela dobrá. A nebo nebo to prostě to někam je mapa Christmas. Christmas. Tady někdo pouští hodně stroj. Takže Jo, boss. to je vlastně Ne. to je Uf, Christova já- ožní mas. Nebo jak se to jmenuje? Jo, on hituje. O, mám hodně dia. Ti přinesu dárečky. Z odvánočního stromečku. OK, už asi můžu jít. What the heck? Ne, to je svině, on zabil to bossa a nenecháme věci. Mám pro tebe moje kalhoty. Super. A boty. A Já jsem teďka stejně na raši, takže. A oni tam jsou docela full to. Wow, tady je nějaký týpek od nás, hacker. On tady prostě přiletěl tady k těm. Ke green. Tak já tady ty kalhoty vyhodím. Jo, super. My je tady docela zabijíme. To tady vyhodím Nebo- všechno. To si můžu Super, enchantnout to- na krompáč. A Breaking 3 nechci. Co bych si mohl enchantnout na další meč? Protože já hrozně rád enchantuju meče, koho by to totiž nebavilo. OK. Pojď. Přemýšlím někdy vlastně, proč tady stojíme. Já bych potřeboval dostávat levely a každému bych klidně naenchantoval meče. Ty jo. Nechceš jít do akce, ať když to natáčíš, tak ať je to trošku víc akční. Jo, čekaj, já se ještě tady musím pořádně vybavit. Tenhle díl nebude moc akční. Ale jo, bude. Smite 4. Nechci. Mě už to fakt štve tohle, teda už fakt musím jít pryč, protože už fakt jako nemám srdíčko. Tak já jdu do akce. Protože jako on tady chodí tak no. Ale teď mě zabil jiný, já jsem vlastně běžel od těch. My jsme se tam docela zabili. Jdi tam jakoby k těm greenům, do takový tý, jak je změna klasy, tam jsme kempili a docela jsme si tam dávali. Tak já počkám na tebe, pojď se mnou. Já čekám u Goldu, Okay. nevíš, kde jsou. Jo. Já tady kempím tu jejich, no to budou ještě možná naše. Emeraldy. OK. Jo, a jde tady i Adam. Tak já tam jdu zatím s Adamem. OK, já budu na chvilinku AFK, jo? OK. Takže dokud je co ze Sauron a FK, my si tady rozjedeme akci. Zakoulujeme ho. Co to bylo? OK, jsem tady zpátky. Víc, co Sauron už není AFK. Koukám, že na ně nejdeme sami. Že Greeni jsou z jedné strany napadeny náma a z druhé strany redama. Takže tamhle nějaký Green lítá. Já jsem dělat, kde je vlastně Nexus? Ty krása, po mně jdou dva Greeni, jo! Tady. A jo, vlastně coal block. Já jsem furt se nevěděl, kde je vlastně ten. A pak ještě došlo, že toto. Jseš u Greenu? Uj, tady co to je za chutku, sakra. Ne, já čekám Jseš u tu- našich goldů. Můžu se zeptat, OK, já jsem taky tady. Pojď. kdo tam dal tu hnusnou, ale úplně příšernou hudbu, slyšíš ji taky? Ne, neslyším naštěstí. Já si ji vypnu, počkej, options, music and sounds. Teď mám, jo, tady to, já si to vypnu.
Pojď tamhle ke Greenu. Jo, Tam jsou čekej. ty. Můžeme dělat rašt, ale oni tam stojí u Nexu, fakt hodně. A Ale jsou redí, tam tam jsou redí. Pojď za mnou. Pojď na Redy, pojď na Redy. Ne, pojď za mnou. Tady je někdo takovej ten. Počkej, kde se, já nevím, Ne, red. já nevím, kde jsem vůbec. Já jsem jakoby u Emeraldu, tam u bose. Já jsem u jejich portálu. Aha, jdu tam. Na mě jde strančkař, já už jsem dole. A na nás jde blůčko. Ok, já si taky můžu. Jo, tak je super, tak já jdu radši chránit Nexus. Tak tady to asi už to nás podle mě už dodělají. Pokud tam nenaběhnou ty full diáci. Jako mohli by se vrátit. A ten dostává. Hej, tam umřel nějaký diák a já mám všechny jeho věci, já se můžu udělat full dia. Já jsem měl taky jeho věc, a pak mě hned ten druhý zabil. A jo, nejde tak rychle, nejde. A proč se nevrátí ty full dia? Já si dělám to full dia a jdu na ně. Jenom nemám diameč. Jdu na ně dřevěným mečem. Jo, já jsem měl jeho věci, ale už jsem to. Prosím. Ne. Ne, já nechci Brewing Shop. Ne, já jsem mrtvej. Já jsem takový měl, ale měl jsem u sebe enchantovaný damage, když jsem skončil. Někoho jsem tam zabil. Tak já vám dám střih a už to ukončíme, jo? Takže já to teď střihnu. Tak my se s vámi rozloučíme, jestli se vám tenhle díl líbil, můžete dát like dole. Pokud se vám bude líbit, jak točíme videa, tak můžete dát odběr. To je takový to červený tlačítko. Jestli někdo neznáte. A, Jo. Uvidíme se u dalšího videa. A tady Uber 2. Čau.